Dobrý den, jmenuji se Monika Postbíglová a ráda bych vás pozvala na tematickou prohlídku s názvem Funkcionalismus v centru Brna. Přeneseme se při prohlídce do období 20. 30. let, do období první republiky. V té době našel v Brně výrazné uplatnění nový stavební styl zvaný funkcionalismus, zaměřený na funkci objektu a výrazně se odklonil od předchozích stylů zaměřených na dekoraci a zdobnost. V době funkcionalismu na funkcionalistických stavbách můžeme vidět, že se staví prosvětlené domy, rovné střechy, čisté linie, úsporně se využívá prostor. Používají se železobetonové konstrukce, sklo, ušlechtilé materiály jako například mramor nebo travertin. Dekorace bývá často ukryta v detailech. V Brně našel funkcionalismus velmi široké uplatnění. Uplatnil se v mnoha typech staveb, ať to byly banky, školy, kancelářské prostory, honosné vily, nájemní domy, církevní stavby a podobně. Své stopy zde zanechali významní architekti, jako například Bohuslav Fuchs, Ernst Wiesner, Otto Eisler, Oskar Pořízka, Miroslav Kopřiva, Jindřich Kumpošt a mnozí další. My se při naší prohlídce budeme pohybovat v centru města a ukážeme si stavby, které vyrostly v 20. 30. letech v centru města v blízkosti historické zástavby. Povíme si o vývoji daných lokalit a prohlédneme si stavby zvenčí.